Město Hradec Králové předávalo v parku 360 významná ocenění osobnostem z kulturního, společenského i sportovního života ve městě. My vstupujeme do čtvrté dekády výročních cen města Hradec Králové a myslím si, že kdybychom dali dohromady všechny ty příběhy, které jsme tady za tu dobu ocenili, tak už by to vydalo na opravdu pořádně tlustou, jak se říká, bichli. A já jsem nesmírně ráda a poctěna vlastně tím, že letos přidáváme novou kapitolu. V hlavním programu večera bylo předáno celkem 7 výročních cen. Jejich udělování posuzují odborné komise a finálně schvalují zastupitelé města. Jako první bylo na slavnostním večeru předáno ocenění Událost roku Hradec Králové. Tou se stala charitativní akce Open Skies for Handicapped. Jejímž cílem je umožnit lidem se zdravotním znevýhodněním zážitek z vyhlídkového letu. Je to celá řada lidí, kteří nám pomáhají tuto jedinečnou akci organizovat na Králové hradeckém letišti. Děkuji vám všem. Cenu doktora Františka Ulricha letos obdržel Jaroslav Dršata za celoživotní práci v oboru lékařské biochemie a zavedení výuky samostatného předmětu patobiochemie. Jsem skutečně nesmírně potěšen touto cenou, protože to je nejvýznamnější cena, jakou v Hradci je možno získat a velmi si ji vážím. Město dále udělilo i cenu Primus Inter Pares. V tomto roce ji získal Ivan Škalout za dlouhodobý přínos hradecké kultuře, založení AC klubu, který vedl téměř 30 let. Já se musím přiznat, že mám trošku protichůdné pocity, protože na jednu stranu se mi zdá, že jsem vlastně jenom úplně obyčejně dělal to, co mě bavilo. Za významné počiny na poli kulturním s názvem Hradecká můza získala výroční cenu hradecká rodačka Iva Marešová, a to za výjimečný koncert s Filharmonií Hradec Králové a za hudební přínos městu. Jsem moc ráda, že jsem se ocitla tady na tom místě ve svém rodném Hradci a ocenění právě od města Hradce Králové mě nesmírně těší. Hradeckou sportovní cenu za rok 2023 si převzal tým Majoretek Lions Academy za vynikající výsledky roku 2023 a reprezentaci města. Krásný dobrý večer všem. Asi z mého výrazu bylo patrné, že jsme to nečekali. Já vám za celý tým Lions Academy děkuji. Samozřejmě nepatří díky jenom mě, ale i mým spolutrenérkám. Nově byla letos udělena cena za významné počiny v oblasti sociální, životního prostředí či záchrany lidského života s názvem Hradecké srdce. Tu získal Luděk Jäger za záchranu topící se ženy. Děkuji vám za potles. Celou dobu jsem si přál, abych to nevyhrál, protože se vůbec mluvit. A když už to nastalo, tak musíme poděkovat Hradecké záchranné službě, hlavně jejímu integrovanému systému, operátorce, která mě celou dobu naváděla, co s paní dělat. Součástí slavnostního večera bylo také vyhlášení talentů Královéhradecké kultury.